Dneska vás vítám u dalšího videa. My si zahrajeme Mother Mystery, je tu moje fakt oblíbená kamoška. Takže si furt vyndáváme medvídky a furt takhle skačeme. Tohle já neumím, ale já umím toto, brácho. Mám to buknutý. Tak jo. Tak jo. Šupila. Je plišočka a levituju. Tak jo. Je to samozřejmě Angličan, nebo jak to mám nazvat. Dobrý. Ještě umím. Tak jo, začneme první hrou. Jsem šerif, jako klasicky. Ještě se na mě připojí má segra, takže... A vždycky skaču dolů, bo se bojím, že tam nějaký mudřík. Tak jo. Teď tam byla mrtvá týpka. Ajajajajaj. Se bojím všech. Takže jako. Tam je mrtvý. Tady tam tady lezu. Tak ale já jsem střílela, mi se to vždycky bugne. Ticho buď. Ticho. Nevadí. Já jdu asi levitovat.
On vyhrál. Jsem dobrá střelačka, ale ne moderačka. Teď se mi to nějak nepovedlo. Tak jo, nabral si tohle. Jipí. Tak dáme tohle. Kdo to má rád, tak ať si to přejeme, to je jedno. Klasicky. Mě to vždycky dá na začátek. Víte co? Šerifa. Tak jo. Tady je moder. Aspoň si to myslím. Že vytáhla nůž. Tak mluv. Mluv. Co mám říkat? Tak já nevím. Třeba typni si, kde je moder. Tak se má drží písaka. Ta, která drží plešaka? Ne, to je kamoška. Ta nahoře. Už spadla dolů. Jako s tím plešakem, jo? Za nocní. Hm. No, sám. Ona vytáhla nůž, myslím asi. A já nechci chcípnout, jakoby. A ne, že to. Uj, mám skápat. Já si vždycky dobře typnu, kámo. Aha. Budem to asi kempit. Nerozbírat koníky. Masakra Inkoter. Myslím, že to je noob nebo slanina. Možná jsem to neříkala v minulém videu, prostě Baking Boy. To je anglické slanina. Jako Batson. Tak jo, jdeme ven. Já tak... Typnu si typuju, že to tady tato. Asi. Nebo táto. Ale už nemají dost času, jako asi. Nepoznám to. Co to drží? Oh, full. Já jsem říkala, že to je modern. No, ale už je pozdě. Teda. Slanina, ne. Prostě no up. Jo, kamuška.
Jupi. Radši si nekupujte Speed v tady tomhle, bo vy pak nebudete vědět, kde to máte. My si vždycky posíláme takové smajlíky. Nejlepší. A tak mluv, co si. Inkotel. Já tež. Jupi. Musíme se koukat. Jsem chtěla skočit dolů, ale nepodařilo. Moje kamoška. To je gift. Inkotel. Já jsem byla mudra. Nezabil určitě můj kámošku. A mě? Jasně, že jo, baby. Tak já tě nezabiju. Musíte ten nůž mít schovaný, dokud prostě někdo nevytáhne z gunu. Tak jo, pojď sem, holka. Ne. Ach jo. Tak se mi to někdy nepovede, mohla jsem použít Speed. Vybíráme tohle. A já budu udělat tohle, jako, ať by se byla lepší. No, tak třeba takto. Já se nechci moc mluvit. Jako. Co tě tady zašlapu? Inkotel. To bude ta popíchána tomu ne? Tak ne. Tak to je někdo jiný. A ona háže, takže to je nejvíc cool. A ty neumíš skákat? Spadla.
tančí, zatím štuchnu. Už to otravný. Přestaň. Kámo, tam si to nebudeš tančit. Nebudeš. Nebudeš. Nebudeš, kámo, frajérka. Inko. Už vím, kdo by to zase mohl být. Takže si radši dávej bacha. Možná už vím, co tak se mnou. Ne. Ta podjubkovaná s těma jehlícama. Tak to je porvycholko. Tak to si jako ne. Tak to ne. Ticho. Vím, porvycholko. Já ji nebudu zabíjet, jako to bude velká škoda. Kdyby se mi zabila. To je radši pomůžu zabít někoho. Když někoho střelím špatného, tak porvycholko. Možná to říkám špatně, ale tak to je jedno. A tak on zase získá ganu, bo on je mudr a my jsme ho nezastřelili. Ale naháže, takže to je hodně nebezpečný. Dobře háže, kamo. Ani takhle se mi to dobře neháže, já prostě jenom chodím. Nic víc. Já už mi mám trefila. A tak to jako... Už mám full, takže... Tu je. Běž tam. Aj tu je. Běž tam. Ne, běž tam. Myslím, že tyhle poslední dva. Jednoho zabije a ona pak vyhraje, takže... Ona už všechny zabila. Ne, nezabila. Vytáhnu ganu a prostě se je budu zastřelit a já chci pomoct. Tak jo, pojď sem. Tak, dobrý. A teď si musím říct zbraň, bo jakoby nebude to jakoby dobrý. Hlídej si gun. Gun se to říká anglicky. Nechoď tam, proto tam kempí. Já jsem jí prostě pomohla udělat jí radost. Dám jí tež zbraň. Ne, já furt musím dávat profil tady. Ty jsi šerif? Jo. Dáme si tady tu poslední hru a...
Tak jo, u dalšího videa. Čau a pa.